C'est Mano, per qui si si su sarki su su fe. Oj. Možná, že budu potřebovat su pomoc. To je nápad. Pomůžete Super Goofovi vyřešit super kvízi kvízaře Pita? To je sus, ale pro jistotu si skočíme pro myška věci. K myško strojíku. K jorco čem. Pak zkusme smyška přeskope. Fuk. Semano, per kvízi si susartky, susufe. Oj. Možná, že budu potřebovat pomoc. To je nápad. Pomůžete Super Goofovi vyřešit super kvízi kvízaře Pita? To je sus, ale pro jistotu si skočíme pro myška věci. K myško strojíku. K jorco čem. Šmiška věc, šmiška věc, šmiška věc, šmiška věc je tu sos. Pro pána, dobří roh. Je, super chyt. A pružinové semeno, ty se hodí ke skoku do všišky. Překvapy. Je tu? Tak není nám Ouško. Vždyť stačí zavolat jen hej Ousko. Stačí zavolat jen hej Ousko. Gej! Můžit řešit super kvízy. Jezím. A od super kvízu jsem tu já. Připravte se na můj první super kvíz. A že je to nějaký kvíz, poněvadž vaším úkolem bude otevřít koně v klubích. Kdo ji chce otevřít, musí mi zaspívat speciální melodii, která zní takhle. Tu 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 tu. Teď to zkuste vy. Ano. Tu, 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 tu. No, no to by šlo, ale schránka se neotevře, dokud tu melodii nezahrajete. Jako na hudebně muzikální nástroj, víme? Pak zkusme submyška přes kopec. Chci říct submyška přes kopec. Na pec. Ty myslíš myška věc? Zavolejme všichni. Hej, Ouško! Ouško je.
Nechtěl jsem dělat tohle video, ale byl jsem donucený sám sebou. Určitě jste na internetu viděli novinku nebo video, nebo záznam. Bitky, park... Já vím, na obří roh, to je hudební nástroj.